Teď mě tady zradil mikrofon na chvilku, protože jsem tam toho rychlou a já... Ale nevadí, už se to vyřešilo. To byla tady ukázka vrtulníků L. Teď, když se podíváte na dráhu, tak tam už se zvedá z dráhy stroj. Teď vypadá velmi podivně, tak jako... Prostě na tou džunglí nebo na jakýmkoliv cílem pozornosti, protože je dobré se musí pohybovat.
zajímavá informace je, že Kapitán Amerika je neustále v nějakém konfliktu, neustále v potírání nějakého výstřele, tak teď požádalo americké letectvo o pomocování podobného, jako je toto. Přistává Bronco a vy krásně vidíte, že dokáže se tam stát na